Pěvecká soutěž Kralupský talent je stálicí v programu Kulturního domu Vltava. Letos se uskutečnil již 9. ročník. Letos neměli zpěváci a zpěvačky žádné dané téma. Mohli zpívat v jakémkoliv jazyce a jakýkoliv žánr. Novinkou však byla možnost představit se v duetech nebo triích. Jejich výkony hodnotila tříčlenná odborná porota. Já jsem tady vlastně poprvé a když jsem přijela, tak jsem tady viděla ty usměvavé tvářičky těch dětí a nejenom teda dětí, i těch dospívajících. A tak jsem se hrozně těšila, jako přímě nevěděla jsem, co mě úplně čeká. A jsem strašně moc ráda, ale fakt jsem ráda, že jsme nemuseli řešit první, druhé, třetí místo a tedy, protože já bych opravdu měla obrovský dilema. Bylo to naprosto úžasný, sice dlouhý, ale krásně nabitý energií odpoledne. A já se odnáším úplně tak, jako jsem tak nabitá, prostě fakt to bylo skvělý a teda klobouk dolů před těma dětma. Je to trošku těžký, protože člověk by chtěl být v některých momentech jako kritický, ale vlastně mu to moc nedovolí ten vztah, který tady má vytvořený. A vlastně chce spíš ty děcka podpořit, aby šli dál, ale bohužel ten svět, do kterého se chystají, nebo jestli chtějí v tom pokračovat, tak to tak jako hezký a rodinný není. No. Ne, možná každý si všimne, kdo dneska tady byl z návštěvníků, ale to dnešní odpoledne mělo opravdu jako úroveň nejenom teda po té stránce těch interpretů, ale i po té technické stránce. Že tady byla opravdu nádherná scéna, nádherně nasvícený, skvělý zvuk, projekce, kamery, bylo to fakt výborně zvládnutý. Je již tradicí, že i porotci zaspívají a představí se publiku. Letošním překvapením bylo, když místo Petry Šimkové zaspívali její manžel, Mexičan tenorista Rafael Alvarez. Jeho silný hlas zazněl sálem ještě několik minut po jeho vystoupení. Jako host dále zaspívala studentka Ježkovy konzervatoře Petra Lungauerová, která kralupskou soutěží také prošla a je motivací pro spoustu dětí, které se do talentu hlásí. Jednou bych chtěla pracovat v showbiznise, třeba jako muzikálová herečka, zpěvačka, třeba i dabérka a tak. Tak já se do kralupského talentu přihlašuju, protože mě baví zpívat na veřejnosti. Mám rád tu atmosféru tady, která tady je od rána. Líbí se mi tady ty světla. Když tam stojím, tak vždycky říkám, to je jak v Národním, kdybych... Je to tady teda hodně menší verze Národního, ale je to vždycky skvělý. A líbí se mi taky ta interakce s tím publikem, je to krásný. Do kralupského talentu se přihlašuji hlavně kvůli zkušenosti, ale taky kvůli tomu, abych viděla vlastně přátele, které jsem tady poznala a vlastně abych je dál potkávala, tak se přihlašuji do téhle soutěže, kterou vlastně už ani neberu jako soutěž, ale spíš jako koncert, který mi dává jenom ty nové zkušenosti a posouvá mě dál. Krásně si to člověk zase jen rodičů. A holky vůbec to nemá z argumentovat, perfektně tančíte, zpíváte. Hodnocení poroty je pro mnohé účinkující velkou pomocí. Já tady cítím v každém tom dítěti, nebo některý už jsou dospělejší, některý menší, co se mi tady hrozně líbí, je taková ryzost, čistota. A jsem se tady shodla s některýma lidma, vlastně jsme přišli na to stejné slovo, jak bychom to popsali, že vlastně jsou to ještě takový neskažený duše. A to tam je, já to tam teda hrozně moc cítím v tom zpěvu. A třeba dneska mám takový poselství spíš pro ně, ano, každý na sobě musí pracovat, co se týče pěvecky, herecky, oni mají, že jo, když zpívají v tomhle oboru, tak se musí hejbát, zpívat, jako musí najít tu koordinaci. Ale já bych asi to poselství z dnešního dne, já bych si hrozně přála, aby si zachovali tuhle tu čistotu a aby byli sami sebou. A musím říct, že tady těch zpěváků bylo dneska tak jako tolik dobrých a výborných, že teda Kralupy, dobrý. Jak bylo již několikrát řečeno, kralupský talent již není soutěž. Vítězí každý, kdo překoná ostych, vystoupí před diváky a zaspívá či zatančí. Účast v kralupském talentu mi dala odvahu. Naučil jsem se, jak vystupovat na veřejnosti. Jsem se naučila to, že i když je tu spousta diváků, tak vlastně jsou tu pro mě a chtějí mě slyšet, takže se tolik nebojím zpívat jako dřív. Naučila jsem se pořádně zpívat před publikem, schodit ze sebe tu trému a být uvolněná
a dát do toho všechno. Celý program trval 3,5 hodiny. Děti vystoupily z 20 čísly, některá byla doplněna o taneční choreografie dětí navštěvujících místní taneční kluby. 10. jubilejní ročník se již připravuje a přestože již nebude Kralupský talent chápán jako soutěž, ale jakýsi koncert nebo přehlídka talentu, bude účinkující i dále hodnotit porota, bude jim radit a celý program tím získá jiný rozměr, přesto neztratí nic na své kvalitě. Již nyní jste všichni srdečně zváni na 10. ročník Kralupského talentu v Kulturním domě Vltava.